Čus, vítám tě u nového videa, tady pěkně z přírody, z lesíčku, v pohodičce. Jak jsi mohl všimnout podle názvu videa, tak tam za mnou už stojí nové daily auto, které mám ve spolupráci s Mercedes-Benz Ostrava. A ještě než si ho ukážem a všechno se o něm řeknem, tak bych chtěl strašně moc poděkovat panu Kováčovi a Mercedesu Ostrava za to, že už spolupracujeme 7 let. Když jsem tam přišel, tak jsem vůbec nevěřil ani tomu, že něco začneme společně jakoby tvořit a dělat. A dneska je to 7 roků, co spolu spolupracujeme a já jsem za to strašně moc rád. Jsem strašně moc rád za to, že jsem díky tomu mohl vyzkoušet spoustu aut, spoustu AMGček, spoustu zážitků. Byli jsme na spoustu akcích, byli jsme driftovat v Rakousku na ledovém okruhu a byli jsme testovat xkrát AMGčka, jezdili jsme prostě po okruhu a spoustu dalších věcí. Dost mi to rozšířilo pohled na celkově auta a ten nový trh a tady ty věci. To, co jsme vymysleli letos, tak je za mě nejšilenější auto ever. My jsme vždycky s panem Kováčem tak pomaličku postupovali, jakože od levelu 1 až po level 7. Začínali jsme vlastně na Ačku, na dieslovém Ačku, prostě úplně easy stock auto. Potom jsme přešli na CLAčko v dieslu, potom bylo Cčko v dieslu. Potom přišla velká změna, šli jsme do žluťáka, do Ačka 35. Letos jsme to zase posunuli o kus dál. Vybrali jsme nejsilnější motorizaci. Upřímně jsem nechal specifikaci toho auta na panu Kováčovi, protože mu 100% důvěřuji a vím, že je stejný blázen jako já. A nechal jsem si od něho i poradit s barvou a jsem rád, že jsem to udělal, protože ta barva je šílená. Takže bych chtěl strašně moc poděkovat za skvělou spolupráci panu Kováčovi, paní Kováčové, Mercedesu Ostrava celému. A pojďme se podívat, co jsme s panem Kováčem vymysleli za šílenost na tyhle 2 roky. Takže jdeme na to! Takže tohle je moje nové daily auto, je to CLA 45S AMG, se nejsilnější motorizací v této šílené barvě, s brutální výbavou a já jsem rád, že jsme šli zase do CLAčka, protože z těch aut, co jsem kdy jezdil a testoval, krom C63 samozřejmě, tak CLAčko mě oslovilo úplně nejvíc a design pro letošní rok mě strašně baví, půjdeme se na to teďka podívat. Rozhodli jsme se s Jiříkem, že celou sérii o Mercedesech, a zajímá mě, jestli bys to chtěl tak i u ostatních aut, budeme točit v 10 až 15 minutových videích, ve kterých ti vždycky řekneme ty nejdůležitější informace a potom bude další díl, takže pojďme se na to podívat. Pojďme si dát takový krátký check auta. Co mě úplně nejvíc baví oproti Ačku, tak je to, že Ačko 35 zepředu nebylo až tak agresivní. To bylo takové, že vepředu klid, vzadu agrese a u CLAčka je to jinak. Protože když se na to auto páš zepředu, tak je prostě přefouklé, má obrovské splittery, ty dva velké nasávače a ještě má tady tyhle malé plutvičky a dodává to celkově efekt fakt takového, dejme tomu bubáka, říkejme tomu bubák. To se mi strašně moc líbí, protože na Ačku to chybělo a tady tomu samozřejmě dodává i hodně ta barva. My jsme spekulovali o tom, jestli dáme černou, že uděláme to auto jako all black. Jsem rád, že jsem to neudělal, protože v té černé by zanikly všechny rysy toho auta a nevypadalo by to tak skvěle. Protože tím, že tady je matná šeda a jsou do toho lesklé prvky, tak to vypadá strašně nádherně a naopak ty černé prvky z toho ještě vylízají ven. Takže za mě úplně skvěle. A ta přední část toho auta se prostě povedla brutálním způsobem. Světlomety jsou zase inteligentní, vykreslují se sami, to si všecko ukážeme. Kola. Zajímá mě váš názor, jestli je tam nechat, anebo jestli tam dáme nějaké jiné. Já jsem zastánce toho dát tam jiné, ale napište mi do komentářů pod tohle video. Úplně první věc, která každého nadchne, tak jsou ty brzdy. Já jsem udělal to samé, když jsem viděl to auto, ty brzdy jsou obrovské, brzdí to neskutečně, dáme si dneska takovou krátkou projížďku, ale nebudem to přehrocovat, takže ty brzdy jsou skvělé, funguje to brutálně, já jsem na to zvyklý z Ačka, že ty brzdy fakt jako brzdí do nuly, kolikrát jsem i demonstroval z nuly na 100 launch control ze 100 na nulu, abych to jako ukázal těm lidem, když jsme to jako testovali a ukazovali, je to fakt šílené, takže napište mi, co si myslíte o kolech, jestli je nechat, nebo jestli dát nějaké jiné.
Samozřejmě CLAčko je čtyřkolka, ale oproti 35 to má obrovskou výhodu, která není úplně potřebná, ale ten pocit, že to máš, je skvělý a to je drift mod. Tohle auto má drift mod, určitě si to vyzkoušíme, určitě s tím driftovat budeme, musí to pořádně zajet, i když už máme zajetý motor podle specifikací, ale nebude mu dávat drťku hned, protože jsme to auto vzali, tak mělo 3 km najete. Takže dáme mu ještě nějaký čas a určitě jeden díl bude o tom, že půjdeme zkusit driftovat s CLAčkem a já se na to hodně těším. Co se mi nelíbí a řeším to vždycky, jsou to tyhle chromové kliky. Je to jediná chromová věc na tom autě, krom znaku. Já vím, že to je nějaká identita Mercedesu a doufám, že se lidi, co mají Mercedesy a znají tu pointu těch klik, že to je jako známka prostě jako nějaké prestiže a luxusu toho, že jsou jako stříbrné nebo chromové. A já je přilepím do folie, takže se na mě nebudete zlobit, ale to je jedna věc, kterou určitě budeme dělat a povezem to Mildovi do folia setu. Co se mi trošku nelíbí, tak je tenhle plastový výstupek, který je tu nejspíš kvůli nějakým stanovám a samozřejmě proto, aby se nedojebal lak na autě, ale tohle mi fakt vadí a nejradši bych to sundal. Ale je to tam, aby to tam musí, takže to tam necháme. Pojďme na zadní část auta. Za mě je to největší dominanta celého toho auta. A to proto, že jsou tam 4 mohutné výfuky, na kterých je napsané AMG. Samozřejmě má to klapky, takže si je můžeš otvírat. Může to víc řvát, může to méně řvát. Má to všechny nápisy v černé barvě. Má to tohle skvělé lipo, nebo křidelko, dejme tomu. Na Ačku bylo velké, takové, to si určitě pamatujete, velké křídlo, nalepené prostě nahoře na kufru. Strašně se mi to líbilo, ale tady je decentní křidelko, má to něco do sebe, vypadá to taky skvěle. A nedokážu si představit celé Ačko s nějakým tady obrovským křídlem, to by prostě nebylo dobré. Takže ten zadek je za mě skvělý. První věc, krom brzd, kterou jsem řešil, když jsem auto viděl poprvé, tak byly tyhle ploutvičky, které vychází ještě z toho nárazníku. A vlastně, když jsme odkryli folii s panem Kováčem, no, tu plentu, tak tohle byla první věc, které jsem si dřepl a hned jsem říkal, že se mi strašně moc líbí. A pan Kováč udělal to samé a přesně jsem věděl, že jsme úplně stejně naladění. A líbí se mi, že to takhle udělali, protože to zvětšuje ten difuzor. Na Ačku to byl takový jeden kus protažený dolů, tak jak je to tady, ale nebylo to rozšířené ještě do šířky. A líbí se mi, že ten prvek tady udělali. Trošičku se mi nelíbí jedna věc, a to je ta, že ty výfuky nejsou úplně tak, že je tady jako jedna roura, druhá roura, třetí roura, čtvrtá roura, ale zatím jsou vyvedené 2 roury, které se vlastně jako přiotvírají. To se mi trošku nelíbí, ale je spousta aut, které mají 4 koncovky a mají výfuk jenom na jedné a to je úplně za mě jako špatně. Nebudu lhát, že jsem se nedíval, ale spousta firem na to dělá kity, které upravují ty výfuky, což by si spíš pankovat asi nedovolí, ale bylo by to dobré. I tak to má super zvuk, ukážem si to. Tak jo, krátké review máme za sebou a jdeme teďka nasednout, jdeme se ještě projet. Takže let's go! Tak si jedem zpátky dolů do města. Můžeš si všimnout, že interiér je hodně, hodně podobný Ačku, což není náhoda. Já jsem i rád, že to tak je, protože mě ten interiér Ačka strašně moc baví. A líbí se mi, jak je to členité, jak to všechno svítí, jak je tady ten displej velký. A dokonce je tady nějakým způsobem nějaká limitovaná palubovka, která jde dát jenom do této specifikace. Nechybí tady samozřejmě ambiente osvětlení, nechybí tady Apple CarPlay, nechybí tady sportovní režimy, otvírání klapek, můj oblíbený start-stop, který úplně nesnáším. Vždycky si ho vypínám okamžitě, jak sednu do auta, takže sedneš, zmáčkneš, vypnu to a máš klid, já na tom úplně nervy. A to mě zajímá, jestli to máte v autech taky, jestli vás ten systém štve, nebo jestli ho rádi používáte, protože mě to úplně vytáčí třeba. Točili jsme tohle video už jednou, ale pokazala se nám karta a ve chvíli, když jsme to video točili, tak nebylo to auto zajeté ještě. Teď máme na těch 1550 km podle specifikací, co jsem dostal od pana Kováče, který u nich normálně jako auta zajíždí a dává tomu ten správný proces. Tady na formuláři bylo napsané, tuším, že bychom měli jezdit do 4000 otáček nebo 4,5, maximálně 130 km za hodinu, přepínat jízdní režimy a tak dále. Pan Kováč mi doporučoval, ať dám do 3000 otáček, 130-140 km za hodinu a právě přepínám jízdní režimy, jezdím pádlama a prostě ať si to auto zvyká na všechny úrovně a že potom, až zajedeme ten daný počet kilometrů, tak tomu můžeme už jako začít šlapat
což se stane v tomhle videu, protože minulém, když jsme to točili, jsme nemohli, takže si to dneska trošku prošlápneme, ať vidíte, jak to jede, ukážem si pár těch jízdních režimů a v dalším videu si uděláme test vyloženě ježdění, ukážem si autovíc do hloubky, tohle je jenom představení, budeme točit spoustu videí, pokud máš jakýkoliv nápad, co bys chtěl vidět, píš do komentářů pod tohle video a my ti to ukážeme. V dalším videu si určitě ukážeme víc interiér, budeme se víc projet, ukážeme si motor, pobavíme se o technických specifikacích a půjdeme dál. Takže si jdem dolů, přepneme na režim sport nebo na režim race, který to má taky, a půjdeme se projet kousem. Co bych ještě chtěl vypíchnout, pokud jste neviděli videa s Ačkem, tak tyhle dva displeje, na kterých si nastavuješ samozřejmě jízdní režimy, a jak to přeplo, tak to hned zesililo. Tady máš další displej, na kterém si ladíš klapky, otvírání, zavírání, asistenční systémy, převodovku, start-stop a nechcípej, nesnaším to. Potom tady máš tyhle dva malé touchpady, protože mně se líbí, že na Mercedesu, když nechceš, tak nemusíš šahat na ten středový panel a všechno si ovládáš pěkně těma touchpadama. Pravý touchpad je na pravou část, levý touchpad je na levou část. Klasicky si tu přepneš. Moje oblíbená věc, vzhled, můžeš si přepnout kompletně celý vzhled. Přepneš na supersportovní, přenastaví se ti. Jsou tu i přednastavené věci, máš tady přednastavené jakoby tematické světy. Když si dám třeba závodní trať, tak se mi kompletně auto přenastaví na jízdu na závodní trati. Můžeš si tu nastavit, je tu track race, je tu drag race, je tu telemetrie a všechny věci. Ukazuje ti to kompletně, to jak mačkáš brzdu, to jak mačkáš plyn, jak rychle kde najíždíš a spoustu dalších věcí má to. Nechci přehánět, ale okolo 20 věcí, které ti to ukazuje. Drag race ti ukazuje zrychlení z nuly na X, změří ti to, uloží ti to. Drag race to samé, můžeš si načíst okruh, pokud na nějakém si. Ten si načteš, jakmile ho zajedeš, uloží ti to všechny údaje, všechny věci, uloží ti to počasí. Je to šílené a je to super. Je taková hračička. Tohle je takové autíčko pro chlapy. Můžeš si to nastavit svoji trať, to znamená, pokud máš nějaký svůj oblíbený okruh, můžeš si ho dát. A je tu spoustu a spoustu dalších věcí. Tady máš AMG Performance, to ti ukazuje motor, spotřebu a konfiguraci individuálního nastavení. Co jsem si včera všiml, tak tu je dokonce někde teplota, a teď nevím kde, jo, znamená teplota v kolech, kam? To je styl, tlak i teplota v kolech. A nedofukuje si to sem. To je jenom si pusou. To je škoda. Mám tady nastavený Mercedes mi, takže už mi funguje takové to oblíbené. Můj Mercedesy? Začněte nyní hovořit. Co si myslíš o BMW? Znám ho dobře. Mercedes vyráběl ve 30. letech dokonce pro BMW sériové karoserie. Těhle věci to má spousty, můžeme si natočit jeden díl vyloženě o hláškách Mercedesu. Jsem rád, že se to konečně aktivovalo, protože v Ačku jsem se to aktivoval pozdě a nemohl jsem si s tím takhle hrát. Baví mě to, je to taková sranda. Můžeš si samozřejmě přesto nastavovat spoustu věcí, jako třeba můj Mercedesy. Hovořte nyní, prosím. Zapnout vyhřívání sedadel. Zapínám vyhřívání sedadla. Zapne to jenom moje, protože to indikuje vlastně, z jaké strany mluví člověk, a podle toho to nastavuje, vypnu si to s dovolením, podle toho to nastavuje, co se má nastavit v tom daném autě, v tom daném sektoru. Má to samozřejmě lepší zvuk, má to prostorový zvuk, takže pro mě úplně super, miluji poslouchat hudbu v autě. Asi nic, pošetříme si to na další videa a teď se jdeme projet. Teďka nám to ukazuje natočení kol, úhel natočení kol. Já si nejradši zapínám takhle ty statistiky o motoru. Máš tam teplotu motoru, teplotu převodového oleje, kilowaty a newtony. Chybí tady samozřejmě mod Eco, který tady není třeba. V 35 se tuším byl Eco, ale tady už není, tady to začíná komfortem. Já sám nechápu, proč tady je tolik režimu jízdy, protože já reálně využívám buď to komfort, anebo race. Málo kdy se stane, že bych využíval cokoliv mezi tím. Je tady samozřejmě sport, který vám trošku přidá odezvu na plynu. Je to trošičku agresivnější to auto. Je tady Sport Plus, který zase držím plyn stejně, jenom to přidalo plyn automaticky a odezva na plynu se zase zlepšila.
A potom tady máme režim race, který se změní v takovou vlaječku, auto se nastaví úplně do maxima. A teď je to v nejostřejší verzi, plyn je nejostřejší. A to auto teď funguje jak úplná motokára. Já mám rád, že si přepneš třeba tady na manuální režim. Co mě baví, když to přepneš na ten manuální režim, říkal jsem to tisíckrát. Klepe to omez, samozřejmě omezený elektronicky, ale klepe to omezovač, nepřiřadí ti to, takže je to o řidiči. U spousty automatů je to tak, že když si cvakneš na režim manuální přes padla, tak se stane to, že jakmile vytočíš určitý počet otáček, automaticky se nám přiřadí. Tady to tak není a baví mě to a jízdě to dodává větší ostrost. Trošku si zpomalíme. Samozřejmě převodovka, nebudeme se bavit o tom, Převodovka, nebudeme se bavit o tom, že fakt cvakneš, okamžitě to přeřadí. Není to jak prostě takové ty staré automaty, které dělali a prostě trvalo to. Takže je to super. Díky těm brzdám si můžeš dovolit dojet do té zatáčky mnohem svižněji a projedí potom mnohem rychleji. To mě strašně moc baví. Samozřejmě řízení je úplně přesné, všecko funguje, v režimu race je to auto jako neskutečné. Zase dojíždíš do zatáčky, můžeš si, já si troufám říct, jako o hodně metrů později zašlapnout tu brzdu při brzdici a vletět do té zatáčky, protože ti to dovolí díky tomu systému těch brzd. To auto neskutečně poslouchá, ta váha je skvěle rozložena, ten požitek z té jízdy je prostě bomba. Jakože fakt je to skvělé. A líbí se mi jedna věc, zapneš komfort, jedeš prostě za 8-9 litrů, myslím si, že nejčastěji bude jezdit za 6, jak ji znám. A chceš se projet, nebo máš nějaké serpentiny, nějaké pěkné zatáčky, víš, že si někde, kde si to můžeš trošičku dovolit jakoby prošlápnout, tak si prostě a jednoduše cvakneš na volantu a jedeš prostě. To je úplně bomba. Ukážem si samozřejmě věc, kterou teďka používat ještě nebudem, protože nechci to auto drtit. Vypneš všechny systémy dlouhým podržením, podržíš obě pádla, drift mod. Oh yeah, up, drift mod je aktivní, přesunul se rozložení pohonu víc na zadní část a teď to driftuje, my ještě driftovat nebudem, ale líbí se mi, že to tady prostě je, v AMGčku prostě mysleli na to, že tam dají drift mod, to je prostě cool a já jsem za to mega rád a těším se, jak to bude fungovat, my jsme testovali Ačko 45, nebyl jsem z toho úplně nadšený, spíše to na takový power slide, mi to tak přišlo, ale zase beru to vůči driftáku, který je na to speciálně postavený, což vlastně jako nejde srovnat. Takže uvidíme, jak to bude fungovat v CLAčku s rozestupem vlastně 2 let si myslím, nebo roku a půl, co jsme to testovali. Uvidíme. Co je trošku nevýhodou, je to, že to auto je brutálně odlučněné. A mně přijde, že čím rychleji jedeš, tím ti připadá, že jedeš míň. To znamená, když jedeš prostě 130, připadá ti to, že za mě pocitově jedeš prostě 80-90 a to není dobře. Takže v tomhle to není úplně cool vlastně. Jinak jsou tady sportovní sedačky, jsou to vlastně jakoby nejvíc ostré sedačky sportovně, které tu můžeš dát. Dejme tomu, že to jsou takové jako závodní polohovatelné skořepiny, které si můžeš dofukovat, můžeš si je upravovat, můžeš si je různě nastavovat. Samozřejmě na delší cestování to není až tak komfortní, ale co si budem. Já jsem chtěl, ať to prostě v zatačkách drží i řidiče, je to prostě víc funkční. Jak se říká, pro krásu se musí trpět. Co mě baví, je sladění červeného prošití, tady červeného středového pásku na volantu, červené prošití volantu, červených pásů a červených prošití na sedačkách. Dokonale, skvěle a brutálně mi to baví. A ta šedá s tou červenou k sobě skvěle ladí a vypadá to božsky. Včera jsem jel za Michalem Reichertem a přišel jsem na to, že na navigaci je skvělá věc, která ti promítá přímo v té navigaci na displeji šipky, jak v Need for Speedu. Ukážem si to v dalším videu. Brutálně mě to bavilo. A už jsem nezapl potom navigaci ani na telefonu, ale všecko jsem jel přes auto, protože to je fakt cool, jak ti to vykresluje prostě přes kameru na té cestě před tebou. Si fakt připadá, že ve hře. Úplná bomba a je to zase úplná maličkost, ale vyčaruje ti to úsměv a to je to nejdůležitější.
Já bych chtěl zkusit i launch control, ale upřímně nechci to tomu motoru dělat ještě ani té převodovce, protože furt to má najete 1500 km. I když při ručce říkají, že to je OK, nechci to hrotit a ještě to necháme, až to bude mi najete třeba 4-5 tisíc, něco takového. Můžeme vyzkoušet launch control, budeme vyzkoušet i drift mod. A nemusíš se bát, protože to bude rychle, tím, že tím autem jezdím na daily a jezdím na schůzky a různě po pracovních věcech, tak to bude docela rychlovka. Píš mi do komentářů pod tohle video, co bys si chtěl s tímhle autem natočit, my to připravíme, natočíme, nachystáme a já se na to těším. Tak jo, tohle je úplně všechno k dnešnímu videu. Já doufám, že se ti celá 45S líbí stejně jako mě. Klidně mi píš do komentářů pod tohle video a vidíme se u dalšího videa. Celá 45S AMG. Zatím čau!